8:30, stanice Banja Luka. Cesta byla opravdu špatná, 5 hodin serpentíny. Já jsem rád, že jsem tady, jsem rád, že jsem dorazil do cílové destinace. Odsaď už poletím za 2 dny. Pohledy z okna, to byly ale někdy docela pěkné. Třeba když jsme jeli popadané větve normálně. Když jsme jeli takovýma těma kanionama podél té řeky. Takže to bylo krásné, ale dost nebezpečné. Stačilo jenom jedno cuchnutí volantem a jsme v té řece. Což se naštěstí nestalo. Po příjezdu jsem došel do supermarketu, nic jsem neřešil, koupil jsem jednu pizzu. Zvláštní je, že tady mají ještě kavárnu otevřenou a normálně frajer tady kouří. A taky zvláštností je to, že si tady nechávají věci ve skříňkách a nezamknuté. Já jsem si tady třeba nechal tašku a je tady. Ubytko, už jsem tady, mám 12 minut zpoždění. Chlapík nebo kluk zrovna měl večeři. Bude to tady. Je to prostě na přespání. Fakt vzal jsem něco levnějšího. Hlavně ať je tvrdá matrace. Wi-Fi. Tady si můžu topit. Tak to asi nebudu. Ne, je tady klimatizace tamhle. Super. Já si dám sprchu a jdu spát. Kurně, já jsem se upálil, vidíš to. Tak dobré ránko z Banja Luky. Už jsem se viděl s majitelem, pořešili jsme ceny, zůstávám ještě na další noc. A hlavně poprvé jsem smlouval, co jsem tady v Bosně, protože už mě trošičku vytáčí ten jejich systém, jak oni vyinkasujou daně, jak státní, tak obecní daň. Neodvedou ty daně, neudělají registraci, takže o to je to vlastně vyšší ta cena. Takže tentokrát jsem říkal, že ne, měl jsem platit 15 euro plus 1 euro jako daň, takže 16 euro jsem měl platit za tuto noc. A vlastně další noc to mělo být stejné, čili nějakých 32 euro jsem měl platit. Tentokrát to bude jinak, dohodli jsme se, že za tuto noc zaplatím opravdu 15 euro bez daně, takže ne 16, ale 15. A za další noc, že mi dá slevu na 12 euro a taky bez daně, takže jsem platil 27 místo 32 nebo tak nějak. Ale měl jsem to asi dělat už od začátku, protože jsou to nepoctivci tady. Koukám na tuhle zeď, to je šílené. To je, kdybych to sdělil sám. Hodně shaderem. Tak fajn, zůstávám další noc a je to vlastně poslední noc na cestě. Zajímavé, jak tady prodávají to vepřové, ale všechno mají nádherně odprezentované. Všechno srovnáme. Jsem v nejbližším obchodáku a vypadá to jako luxusní obchod. Jestli tohle je tady jejich standard, tak to klobouk dolů. A tohle jsem vlastně hledal. A to je jídlo. Je jasné, že tady mají rádi papriku. Je skoro ve všem, ale fazole s paprikou, to jsem ještě neviděl. Paprika, pečená. Jednu bych si dal. To je vlastně klasika. Chili con carne mají vždycky a rýže basmati taky. A hovězí guláš taky. Obvykle ten supermarket, kde si dávám tohle jídlo, se jmenuje Tropical. Tady podle mě to byl taky Tropical, akorát si tomu říkali můj market nebo tak nějak. A na to, že vlastně tohle je další obchodní centrum ve vzdálenosti 5-10 minut od mého ubytka, obrovské, ale se stejnýma značkami jak u nás. Tak to je dobré, no, a myslím si, že je to dost velké město. Musím se vůbec podívat, kolik to má obyvatel. V centru mají pěkný park a dokonce i skvělou běžeckou dráhu. Další překvapení. Tady jede pivo bez šachu a rakie a šachy. Upravený parčík, pěkné. A pěší zóna. Plná posazení. To se musí taky pochválit. Nejdřív si pojďme udělat pořádek v názvu města. Banja Luka nevzniklo v souvislosti s hornictvím, jak jsem si původně myslel, ale Banja má historické konotace. A Luka je prostě louka. Hodně silná policejní přítomnost tady vpravo v té budce. Stále ještě před pár vteřinama policajt. A aby ne, Palác republiky slouží jako oficiální sídlo prezidenta Republiky Srbské. Banský palác sloužil jako provizorní sídlo prezidenta Republiky Srbské předtím, než se opravil Palác republiky.
a nakonec pravoslavný chrám, který působí historicky, ale byl postavený mezi roky 1993 a 2004 na místě původního chrámu zbořeného za druhé světové války. Trošku už povadle, ale rozkvetlé záhony a neuvěřitelná čistota na Bosnu. Nevidím tady prakticky vůbec žádné odpadky. A jak už prezidentský palác napověděl, Banja Luka je politickým centrem jedné ze dvou částí Bosny a Hercegoviny, totiž Republiky Srbské. Nejvíc hmoty má ale tento brutalistní nákupák z doby dávno minulé. Schválně, našel jsem informace, tak jestli pak jsou otevřené. Ani houby. Našitá, zničená za války, toto je kopie z roku 2006. Válkou se myslí válka v Bosně a Hercegovině a oprava. Dokončena byla roku 2016. Jinak v restauracích tady v Banja Luce, co jsem si mohl všimnout, jede víc pita než čevapy. A zapíjí to nějakým kefírem. Jsem dole neviděl. Zase pita. Typ pita i spod sača. Taká největší pecka je městská pevnost. Docela rozlehlá. Mrknem dovnitř. Pevnost je nejstarší historickou památkou ve městě. Její historie sahá až do doby Římské říše, kdy se nacházela v pohraničním pásmu mezi dvěma neklidnými provinciemi Dalmácií a Panonií. A pevnost byla nejsevernější výspou právě Dalmácie. Tak trochu jsem doufal, že tohle už bude vstup do té vnitřní části, ale to už je vlastně venkovní brána, která vede k řece. Takže ona je taková užoučká. Část z toho vnitřního prostoru je parkoviště, tamhle. Část jsou vykopávky, na kterých nevypadá, že se pracuje. Tak to nevypadá moc dobře. Jdem se podívat dál. Tady už vidím, že to bude nějaké pódium. Jasně. Tak nějaké věže a pódium. A tohle bude stanice zvukaře. Tak u pódia vlastně už tahle strana končí. Ještě je tady opevnění. Opevnění je v docela slušném stavu, ale... No. Jo, tak dá se to. Výhled na nějaké obchodní centrum. Svých nynějších rozměrů dosáhla pevnost až za Osmanské říše, konkrétně na začátku 18. století. V pevnosti jsou zrekonstruované bašty s věžemi a podzemní chodba. Celá je obklopena silnými kamennými hradbami a kdysi měla i vodní příkop. Nyní se v pevnosti nachází letní pódium, dětské hřiště a restaurace. Tak myslím, že tady v rohu je takové nejpěknější místo, zatím které jsem našel. Jdou tady vidět obě věže, jsou tady neporušené hradby. Je to dobré místo na vyzkoušení posledního střípku z pestré mozaiky vín Bosny a Hercegoviny. Já už jsem měl žilavku, ta mi nechutnala, je to bílé víno. Pak jsem přešel na graševinu, ale to bylo víno ze Slovinska. A to víno bylo nejblíž tomu, co si myslím, že pijeme my. Dobré, za slušnou cenu, zhruba za 100 korun. Doporučovali mi ale vlastně ještě jedno víno, a to je Tvrdoš, což je víno kláštera, který stojí nedaleko od Trebině. Původně jsem se tam chtěl dostat, pak nevyšel čas. Je to ale Cuvée. Cuvée ze 3 odrůd. Cabernet Sauvignon 50%, ten nemám moc rád, Vranác 30% a Merlot 20%. Merlot, když tak občas si dám. Tady se jim to odlepuje. Takže jsem si koupil Tvrdoš za 15 nebo 16 marek. Vyzkoušíme ho tady. Schválně jsem šel ještě na ubytko, že si ho vychladím a vezmu si skleničku. Ale na ubytku bohužel žádné vínové skleničky neměli. Pořád tady chodí nějací otravové, takže nebudu moc čekat. Hnedka to otevřu. Dost tak za mnou další. Tohle jsem si vzal z toho mojeho ubytka, tak to bude hlavní věc. Tvrdoš.
Cabernet Sauvignon, no. A já moc nemusím. A tak jedno červené, to je jich bych měl zkusit. Necháme ho vydýchat. Tak tvrdož, no. Jak to zní, tak to chutná. Jak dědovo rybízové víno. Skoro za 200, jo. Mimochodem nechápu, proč jsou tady vína tak drahé. Mzdy tady musí mít násobně menší než u nás. To mi hlava nebere, tam musí mít prostě zisk 90% nebo něco. Ještě kdyby bylo aspoň dobré. Dobré, šlo to aspoň na účelí kláštera. A začíná pršet. Takový mrak. Výrobcem vína jsou sklepy monastýru Tvrdoš u Trebinie. A metoch má být vyráběn kombinací tradičních mnišských postupů a moderních metod. Kde se můžu schovat? Já se obávám, že tohle bude sloužit jako záchod. Dál určitě nejdu. A začalo nám pršet. Ale vzhledem k tomu, že je to jarní deštík a ten nikdy dlouho netrvá, tak to tady chvilku vydržíme. Tady je to lepší, tady je lepší vzduch, no, když tam dole. Tak dáme pohárek Tvrdoše. A všichni turisté jsou uvěznění, tam, kde je to zastihlo. To se normálně otevřelo, tady jsem se trochu lekl. Teď už padají kroupy normálně. Jak to cinká tady. Má to být krátký jarní deštík, ne? Konečně už to trošičku přestává. Musím si ještě prohlídnout celou Banja Luku. Sakra, nemůžu se tady zdržovat moc. No jak jsem myslel, no prostě. Tady je to v úpadku. Pevnost byla postavena na strategickém místě mezi řekou Vrbas a centrem města. Mimochodem, je to ta stejná řeka, která vytváří ty úžasné výhledy při příjezdu do města z jihu. Tak sláva, chvilku to trvalo, ale už je to tady. Už téměř ani nekápne. A zase ta barva té řeky úplně fakt jako fascinující. Tak bohužel to, co jsem si myslel, že je obchodní centrum, naproti té pevnosti je tržnice, která už vypadá teď takhle. Na jihu nebylo tolik rozbitých zelených lístků jak tady. Jinak Banja Luka je v zásadě nová zástavba. To je ona, Graševina, podle mě nejlepší víno, co jsem tady zatím pil.
Přitom je levné, jakože dostupné. Z regionu Tikveš. Jo, suché, bílé. Rozhodně doporučuju. Slunce pomalu zapadá, takže to bude asi dneska všechno. Tak dobré ráno. Máme poslední ráno na cestě. Já jsem teď udělal 2 důležité věci. Koupil jsem baklavu a za druhé jsem vyměnil zbytek peněz. Zůstalo mi prostě jenom na kafe a na jízdenku. Udělal jsem to vlastně v posledních 10 minutách. Takové 2 důležité věci. Tak to je úplně super, mám z toho obrovskou radost. Jsem vůbec nemyslel, že dneska bude všechno otevřené. Myslel jsem, že mi zbyde snad 25 nebo peníze, marky v hodnotě 25 euro, ale mám to přeměněné. A teď mám půl hodiny, ať se dostanu na autobusovou stanici a budu doufat, že se tam jede autobus. Tamhle píšou autobuska stancia, železnička stancia. Tam jsem se mohl jít podívat. Na tu železniční, ale bohužel už to nestíhám. 30. Jsem na autobusovém nádraží. Teoreticky by to mělo za 15 minut odsaď jet k letišti. Ale nemám to ověřené. V každé zemi by to jelo z autobusového nádraží. Tady ještě uvidíme. Nejdřív restaurace, prázdná. Autobusová stanice Banja Luka, 16 stupňů. No, docela nová. Pěkné. Tak, 9:34, kurňa, mám 11 minut do odjezdu. Nejedete odsaď, ale ze zastávky, kolem které jsem šel teďkom. Že já si myslím, že bych to mohl stíhat. No, to stihnu. 9:40. Zrovna přijel přesně ten autobus od té autobusové společnosti Pavlovič Tours. Ale nejede do Laktaši, ale jsem na správné zastávce. Aspoň si myslím. I ten řidič jako pokyvoval hlavou. Tak už si sedím v autobuse přímo do Laktáši. Stálo to 5 marek a měli 7 minut zpoždění. Už jsem začínal být trochu nervózní. A začínal jsem vymýšlet alternativní cesty na letiště. Po asi půl hodince s tímhle autobusem dojeli do Laktaši. Na letiště je to ještě 5 km pěšky. Čili hodinka. Teď skočím ještě do obchodu, utratit poslední marky. Možná ještě na kafe. Takový velmi skromný vodotrysk tady mají, ale působí to docela sympaticky. Při příjezdu do města do Etropy, tak nechám si tady svoje věci a jdu se asi ještě najíst. Tak za 7 jsem si koupil maso, zeleninu, brambory a takový výběr, jak říkají Slováci, šaláty. Protože to bylo fakt perfektní a měl jsem ještě peníze navíc, já jsem si to zopakoval ještě jednou bez šaláty. To je 4,50. Jelikož jsem na tom časově blbě. A kdybych to šel pěšky, tak přijdu a za 15 minut se zavírá brána. A já musím ještě přejít přes security a tak dále. Tak zkusím někde na dobrém místě stopovat. Asi 5 minut jsem stopoval, nikdo se nezastavil. Opouštím Laktaši, mám to ještě asi 30 minut pěšky. Od toho obchodu to trvalo nakonec hodinu. Já jsem šel pořád po hlavní, teď je tady odbočka na letiště Banja Luka. Furt se mi nechce věřit, že je tady letiště, protože jsou tady jenom statky a vyjíždělí traktorky miniaturní. Čas je super, teď už jsem si jistý, že to stíhám. Ale to letiště tady prozrazují ty parkoviště, jestli tady přivydělává i na parkování. Poslední bosenské metry. Normálně to tady smrdí močůvkou. A já už jsem letěl z takového letiště, tady z Bosny, z Tuzly. To bylo něco podobného. Prostě $100 v poli. Musím říct, že tady už ta krajina vypadá úplně jako u nás. Nenašel bych žádný rozdíl. Kromě barvy té řeky samozřejmě. Jsem trochu v šoku, protože jsem myslel, že letištní budova bude tamto. A ještě jsem si říkal, že tohle bude nejmenší letištní budova, z které jsem kdy letěl. A ne, je to tohle. Tak to je asi fakt rekord, no.
jsme se Ty našli. vole, to je všechno. Tady se vítá jenom jedno letadlo denně. No. Po cestě jsem si chtěl dát kafe, ale už jsem prostě letěl. A tady jsem přišel a nejlevnější kafe je tady za 5 marek. A mě už bylo jenom 1,20 nebo tak nějak. Tak mi tady dali aspoň vodu. A tady už je ten náš krasavec. Láhev studené vody, no tak to je příjemné. No já už jsem v hale. A vzhledem k tomu, že mám aplikaci Ryanair a udělal jsem check-in online včera, tak už můžu přímo s tím užít tady, už přímo na bránu. Jdu podívat tady, kolik jsem ušetřil, kdybych jel se smilíčem. 5 euro, no, 10 marek. To jsem moc neušetřil. Ušetřil tak 2,50 v eurech, no. No dobrá, tak bylo to zase takové dobrodružnější, ne? Tak jedem. Jo, tímhle se loučím vlastně s Bostonou, no. Dost na nějakou dobu. Zrovna jsem prošel za mnou pasovou kontrolou, nikdo neřešil žádné registrace, neregistrace, což je super. Jsem na letišti vlastně ještě skoro hodinu před odletem, no. Tohle je odletová hala, podle mě je jedna jediná. Tady se nic jiného nevejde. Je už zatím plná lidí, no. A tam je naše letadlo. A už se nastupuje, sakra. Takže jsou tady vlastně ofichy dvě brány, maximum. Jedna tamhle po pravé straně a jedna tamhle po levé straně. To je všechno. Je tu bar a je tady obchůdek. Mám 18B. Musím se vtlačit mezi nějaké lidi. Vítejte ve Víti. Letěli jsme to hodinu, teď už máme skoro 3 odpoledne, než se vymotám. A 16:25 mi odjíždí autobus. Takže můj úkol je skočit do toho autobusu předtím. Myslím, že to nepůjde, ale zkusit to můžu. Takže ještě chci najít fontánku s vodou, kde si doplním svoji 2litrovku. No a vím, že tady na letišti ve Vídni, že mají obchod. Tak asi jedno v Plechovce dám, no. Tady už jsem vyšel. Jak jsem se ptal teďkom na informacích, jestli tady mají ty picí fontánky, tak říká, že bohužel ne. Jsem nevěděl. Já to mám na 15:25, což je za 25 minut. Za 23 minut. Tak to je super. To abych rychle stihl ještě to pivko. A to je ten supermarket Billa. To pince, to je takový velikonoční mazanec. To jsem před týdnem kupoval v Rakousku vlastně. Když jsem projížděl od Mnichova, takže kupuju to znovu a ty nádherné ceny vína, ježišmarja. Vítejte zpátky doma. Je to o dost levnější než v pitomé Bosně. 15:15, já jsem po nákupu. Všechno zatím vychází perfektně. Jdu se na autobus. V obchodě jsem si koupil Riesling za 3,30 nebo tak nějak. Má být hlavně suchý. Super, a i ta barva je přesně to, co jsem potřeboval. Normální naše víno. Protistrana autobusová stanice. Pamatuju si, že jednou se v těch garážích spal na lavičce. To už je hodně let, ale. A spalo se tam blbě.
15:25. Ten žlutý autobus přijíždí, to je hrozně divné, že dneska to tak krásně všechno vychází. Takže jízdenka z Vídně letiště do Bratislavy, autobusová stanice, stála 119 korun. Ještě jsem to takhle nejel. Ale bylo to levnější než jet vlakem odsaď vlastně na Břeclav a dál. Tohle byla levnější kombinace. Bude to trvat vlastně necelých 55 minut, no, necelou hodinu. Krásně to navazuje. Nebe jak ze Simpsona. Trochu neplánovaně vystupuju přímo v centru. To je super. Ještě najít svůj baťušek. Tady je. Aha, to je můj. Čili vlak mi jede až za 1,5 hodiny a na nádraží dojdu za půl hodiny. Mám tedy 1 hodinu v Bratislavě k dobru. Tak teď přemýšlím, co s ní. To je ale Arabu a Černochu tady úplně stejně jako v Bosně. Jo, Slovensko se zaměřuje na všechny azimuty teďko. No za ty platany musím určitě Slováky pochválit. Až se rozrostou, bude to vypadat moc pěkně. No, tak tady ještě nedávno byla jídelna. Už je to pryč asi. Už to normálně zbyla jenom bageterie Bulvár. Tak vidět to, tak tady vůbec nechodím. Jdu rovnou k Vietnamcům. Tri Tigre, nebo jak si říkali. Hned u hlavního nádraží. Asijské bistro. Nefunguje. Donáška. Bambus. Ale ty ceny. Tak u Vietnamců je nejlevnější teďkom jídlo za 8 euro tady. Zdvojnásobily ceny, ale zdvojnásobily taky porce, to se nedalo sníst normálně. A bylo tolik masa, zeleniny, všeho. Praha hlavní nádraží. Přes Kůty. Už stojí na nástupišti číslo 2? Nejspíš. Teďko máme 13 minut zpoždění. A já mám v Břeclavi 5 minut na přestup. Nevypadá vůbec dobře. Zpoždění 20 minut. Vlak na nás čekal do Katovic. Není možné.